Vítám vás u pořadu, který je věnován péči o talentovanou mládež a dnes bychom se velmi rádi věnovali konkrétně středoškolské odborné činnosti. V tento okamžik bych velmi rád přivítal svého prvního hosta, kterým je pan profesor Jakub Fischer, místopředseda středoškolské odborné činnosti a děkan Fakulty informatiky a statistiky Vysoké školy ekonomické v Praze. Vítej, Jakube. Krásný den, tobě i posluchačům. Já bych se na začátek chtěl zeptat, jak by si vůbec někomu představil středoškolskou odbornou činnost, kdyby řekl, že o tom nikdy neslyšel, což pevně věřím, že mezi našimi diváky nikdo takový nebude. Děkuju za tuto otázku. Sočka je srdeční záležitost. Myslím si, že pro tebe, pro mě, pro řadu dalších lidí, které tady budeš mít po mně ve studiu, Sočka je srdcovka. Sočka je zcela mimořádná soutěž, protože zasahuje prakticky všechny obory. Zasahuje prakticky všechny obory bádání, všechny obory činností. Je to soutěž, vlastně neznám žádnou takovou na úrovni střední školy, která by byla takto rozkročena. Dalo by se nějak stručně popsat, jak ta soutěž probíhá? Má nějaký harmonogram určitě a jaký je vůbec ten systém té soutěže? Rád. Začíná to tím, že je na začátku student, který má chuť, má čas, chce několik měsíců, většinou se ty práce píšou tak 6 až 9 měsíců, ale v řadě případů i déle. Tak na začátku je student, který má chuť něco dělat. Nebo je na začátku pedagog, který vytipuje studenta, o kterém si myslí, že by mohl mít chuť něco dělat a zapálí ho, protože sám hoří, tak ho zapálí pro sočku. No a pak vlastně student se snaží načíst tomu nějakou literaturu, zjistit, jaký je současný stav poznání v té problematice. Hodně studentů využívá konzultanty, to je taky specifikum Sočky, že vlastně můžete si vytipovat konzultanta buď na vysoké škole, nebo třeba v akademii věd, nebo na jiné výzkumné instituci. Řada studentů i dochází na to pracoviště, to znamená chodí vlastně bádat na akademii věd a tam si vytváří svoje dílo. Když bych byl teda pedagog na střední škole a měl pocit, že některý z mých studentů nebo žáků má takový potenciál, můžu se někde prostě inspirovat, podívat se, kde bych našel informaci o tom, kdo třeba nabízí v tomhle oboru ve fyzice, v chemii nebo v některém z humanitních oborů? Klíčová stránka je soč.cz, www.soč.cz. A kromě jiných praktických i dalších informací, tak se tam dá dočíst, dají se tam najít právě ta témata, která jsou vypsaná těmi konzultantskými pracovišti. To znamená, já buď si můžu zvolit svoje téma, že si řeknu, chci se zabývat bitvou u Slavkova, zajímá mě to, je tam nějaký prostor, který je ještě neprobádaný, tak já ho probádám, to je jedna možnost. A druhá možnost je, že na tom webu, jak se ptal, tak tam právě se můžeme podívat, je tam seznam témat, která vypisují jednotlivá konzultační pracoviště. To znamená, je možné se podívat, co v jednotlivé je možné se podívat, co vypisují jednotlivé ústavy Akademie věd. No a pokud vás některé to téma zaujme, tak napíšete tam na tu kontaktní adresu, která je tam uvedená, můžete se s tím potenciálním konzultantem sejít a domluvit se, třeba vás ten konzultant odradí, řekne vám, tady je něco, je to složitější, ověří si vás trochu, jestli na to budete stačit, nebudete stačit, ale jak se ptal, odpíchněme se od toho, že na webu Sočky je seznam těch pracovišť a je tam seznam konkrétních témat pro jednotlivé obory. Tak teď jsem se dostal do fáze, kdy už jsem si vybral téma, dokonce jsem se podíval, že na některém třeba z ústavu Akademie věd je někdo, kdo tady to téma může se mnou konzultovat. Co dál mám dělat? Psát. Číst a psát. Pod vedením konzultanta vytvářím tu samotnou práci. Případně vyrábím nějaký výrobek, jak už jsem říkal, v některých těch oborech je to o tvorbě něčeho, na co se dá sáhnout. A pak musím tu práci přihlásit a absolvuji jednotlivá kola. To znamená, začíná to školním kolem, kdy vlastně se utkám se svými spolužáky na domovské škole.
tom jednom oboru počítám. V tom daném oboru, ano, samozřejmě. To je v každém oboru zvlášť. To znamená, není to tak, že byste třeba na své průmyslovce, že vy se zabýváte strojírenstvím, vaše spolužačka se zabývá třeba tvorbou učebních pomůcek, tak není to tak, že byste se vybili navzájem, ale z každého toho oboru může postoupit z té školy jedna práce, ta potom postoupí do okresního kola, tam zase se utkáte v rámci okresu, pak postoupíte do krajského kola a když se vám podaří a jste šikovní, tak postoupíte až do celostátní přehlídky. A Sočka jako taková není mezinárodní soutěží, to znamená, že by bylo něco jako mezinárodní Sočka. Tak jak je třeba u olympiády. Přesně tak, tak jak je přesně tak, tak to tady není, ale jsou špičkové mezinárodní soutěže, na které se dá, na které mohou vítězové celostátní přehlídky postoupit, jako je třeba Intel ISF nebo EUSIS nebo... A postupují? No postupují. Postupují. A jsou úspěšní? Postupují a jsou úspěšní. Já jsem dokonce měl příležitost to zažít. Měl jsem možnost být, myslím, předloni v Pittsburghu, doprovázet naše studenty právě na Intel ISEFu a to je něco, co když zažijete, tak máte zážitek na celý život. Mám ho já, jako už člověk, který už taky něco zažil, ale zejména pro studenty, to je úžasné, to jsou tisíce soutěžících, to je v obrovských halách, jezdí se tam na to dívat středoškoláci, ale jezdí se tam na to dívat, takže tam na to vypravují autobusy. Tam je speciální slot na autobusy, které přijíždějí s těmi středoškoláky a chodí se dívat na svoje starší kamarády, jak jim to jde a co vybádali. Kdybych si tu úroveň chtěl nějakým způsobem, jak si uvědomit, chtěl bych se podívat na to, jak vypadají ty práce jako takové, nebo třeba co ještě potřebují ty studenti jako zvládnout, protože kromě toho napsání práce počítám, že je tam ještě obhajoba, tak jak můžu se někde zase podívat, inspirovat? Určitě ano. Tak jsou asi tři možnosti. Na webu Sočky je archiv nejlepších prací, takže je možné se podívat, kdo s čím vyhrál, na jaké úrovni vyhrál, tak to je jedna možnost. Druhá možnost je, to tedy je letos hodně obtížné, ale obecně je možné se jít přijít podívat na to krajské kolo nebo na tu celostátní přehlídku se podívat osobně, vidět i tu obhajobu, protože, jak si správně zmínil, to je velmi důležité. Já jsem pořád mluvil jenom o tom, že student píše nebo že něco vytváří, ale on to pak ještě obhajuje. Děkuji, že jsi mi to připomněl, protože to je nedílnou součástí té soutěže je, že vy něco napíšete nebo vytvoříte a pak o tom musíte povídat. A odpovídáte na velmi dotěrné otázky špičkových porotců, kteří se vás k tomu ptají, snaží se vám dostat trochu pod kůži, zejména třeba v té celostátní přehlídce, tak to už jsou machři v jednotlivých oborech. Takže to je ta fáze té obhajoby, která taky... A ta je tedy v každém ano, kole? Ano, ta je v každém tom kole. Začíná to už v tom školním, pokračuje to v tom okresním, přes krajské až do celostátního. Tam už jsem takovým matadorem. Přesně tak, a je to na těch studentech vidět. My to pak v těch porotách vidíme, že vlastně student, který tam přijde, tak je vidět, že už prošel těmi čtyřmi koly, že už to není jako ten ušák, který je neskušený, ale už má za sebou ty čtyři obhajoby. A ty se ptal ještě na něco, co jsem zapomněl mezi tím. Kde bych se mohl inspirovat? Jo, protože když teď asi nejspíš nebude prezenční celoškolské kolo. Já naštěstí, jak jsem profesor, tak mám papíry na roztržitost, takže si to můžu dovolit. Čili první bylo archiv prací, druhé bylo jít se podívat na tu přehlídku, pokud zrovna není covid. A třetí možnost je, to vlastně vzniklo i díky tobě, s tvojí velkou pomocí, loni a vydrželo to i do letoška a věříme, že to bude i v dalších letech, tak jsou videa, kdy vlastně studenti natáčejí taková krátká videa, ve kterých představují svoji práci té porotě. Tahle ta videa, když se podíváte na internet pod hashtagem Soči jede dál, tak tam se můžete podívat na to, jak studenti prezentují ty práce a z toho taky trochu uvidíte, co je vlastně za nimi, do jaké hloubky třeba studenti šli, jaký typ problémů se snažili řešit. Možná tady nezaznělo ještě, kolik je vůbec oborů středoškolské odborné činnosti. Dobrá otázka, 18. 18, tak jako 18. To se dobře pamatujete. Takže už jenom si představte tu celostátní přehlídku. Z každého kraje tam je jeden soutěžící nebo jedna soutěžící, z některých krajů jsou dva. To znamená, to je 16 lidí na jeden, nebo 16 soutěžících na jeden obor.
Někdy ty práce se dají vytvářet i v týmech, ve dvou nebo tříčlenných týmech, takže těch soutěžících někdy přijede i víc. To celé krát 18, to znamená, už jsme někde na úrovni 300. Říkal jsem, že je pětičlenná porota krát 18, to znamená 90 porotců, k tomu nějaký centrální štáb, krajské doprovody, to znamená, celá ta akce je pro 500 lidí. Takže a poutě putovní? Poutě putovní, cirkus putuje a putuje mezi jednotlivými kraji. Teď tedy loni byl virtuální, ale letos bude takový polovirtuální se zázemím u nás na VŠE a pak zase poputuje dál. V čem vidíš ten největší smysl středoškolské odborné činnosti? A teď by mě zajímal zaprvé tvůj osobní názor. V čem ty vidíš tu Sočku jako tu srdcovou záležitost a proč? A druhá věc, zajímal by mě tvůj názor, proč by měla být Sočka zajímavá pro ty učitele a pro ty studenty. Já to možná propojím trochu dohromady. Je to obrovská příležitost posunout se o kousek dál. Doba je taková, že studentů, absolventů středních škol, dneska už i absolventů vysokých škol, je mnoho. A pokud se chcete dobře uplatnit, tak se vám hodně hodí dělat něco navíc. A jednou z možností, jak udělat pro sebe něco navíc, tak je právě zapojit se do Sočky, vyzkoušet si napsat nějakou práci, protože přijdete třeba na vysokou školu, budete pořád něco psát. Budete psát spoustu seminárek, budete psát bakalářskou práci, budete psát diplomku. Čím dřív začnete něco tvořit, čím dřív začnete pracovat systematicky s literaturou, s nějakými zdroji, spolupracovat s nějakým pracovištěm, tím lépe. Máte šanci, pokud jste úspěšní, máte šanci vyhrát finanční ceny, věcné ceny. Máte šanci se dostat na ty akce do zahraničí, pokud patříte opravdu k té špičce, vyhrajete na té celostátní přehlídce. To znamená, máte obrovskou možnost se někam posunout. A tohle to je i možnost pro tu školu, kde ten student působí, protože máte možnost vidět, jak se rozvíjí talent toho studenta, jak se ten student posouvá, jak se během těch 6 až 9 měsíců, kdy tu práci tvoří, a potom během těch dalších 4 měsíců, kdy postupuje těmi jednotlivými koly, tak na něm vlastně z měsíce na měsíc vidíte, jak jde nahoru. No to je přece smysl celého vzdělávání, provázet toho studenta tím, že se někam posouvá dál. Ještě řeknu takovou perličku, když už se bavíme hodně o číslech. Já se ptám potom na konci předsedů porod, kolik procent prací považují za zcela mimořádné. A každý rok je to kolem 20%. To číslo je prakticky stabilní. To znamená, když si vezmeme, že v té celostátní přehlídce je 300 prací a z nich je 5 mimořádných, tak nějakých 50-60 prací je zcela mimořádných a ti porodci mi říkají, to je na úrovni bakalářky, to je na úrovni diplomky. A u tohoto být, to je pro mě obrovskou ctí, obrovským potěšením a obrovskou radostí. Já ti, Jakube, moc děkuju, že jsi přišel. Petře, já děkuju za pozvání a těším se s vámi příští rok na celostátní přehlídce, že se uvidíme. Díky.